Fotbal Praha. Podcast, ve kterém zpovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Já tady mám Ivo Drahoráda, brankáře Sokola Královice. Děkuju, že jsi přijal pozvání. Já děkuju za pozvání, tady jsem přines něco z práce, abys měl však vzpomínku, nějaký dárek. Můžem ukázat. Podcast Fotbal Praha. Ty jsi říkal, že jsi chtěl proslavit něčím jiným, než tím, že budeš dělat gesto fair play a třeba půjdeš do podcastu, tak tím jsi chtěl proslavit. Tak určitě to nebylo tímhletím, spíš jsem chtěl vychytanou nulu proti přední kopanině, vychytanou nulu proti Čavce, všichni víme, že to nedopadlo a za dva zápasy je z toho 9 gólů, ale na druhou stranu zase jsem za to rád v uvozovkách, že tohleto gesto nějakým způsobem jsem udělal, protože mě nic jiného v tu chvíli nenapadlo a bylo naprosto jasný, že prostě když to nikdo neviděl, tak já jsem to věděl a necítil bych se dobře potom, kdybych to nepřiznal. K tomu gestu se určitě dostaneme, ale když to vezmeme teď postupně, ty jsi v Královicích, možná až ten podcast poběží, už lidi budou vědět, jak dopadla sezóna. Ale teď ještě to zdaleka není jasný, vy jste samozřejmě u těch vod sestupových jste blízko. Jak myslíš, že ta sezóna teda dopadne? No jedině já doufám jedině v záchranu, z jiného důvodu jsem do Královic nešel, když přišla ta nabídka a určitě já nechci spadnout, jako ve svém věku. Určitě ne. Doufám jedině v to, že všichni, co tam jsme, táhneme za jeden pro vás. Chceme to zachránit. A já v nic jiného prostě nedoufám, než prostě budeme na konci slavit a navštívíme pár barů v Praze a oslavíme tohleto, že se držíme. Byl u vás i Kuba Pospíšil, který tady byl hostem. Ten pak musel po pár kolech odejít. Jak jste vnímali tuhle situaci kolem něj? No, já mu samozřejmě přeju to, ať ho to baví a že šel tam, kam asi musel jít. A na druhou stranu jsme v současné době v pozici, kdy bychom potřebovali každýho hráče. Jsme na tom, co se týče zranění, docela bídně v současné době. Takže jsem rád, že to poběží až po té sezóně, když tak, že tohle to lidi neuslyšeli. Ale určitě je to oslabení, protože v současné době máme zranění na celý střední řadě. Se týče záložníků, takže že jo, jako Pospíšil pryč. Karel Kučera, ten odešel vlastně z Podolí se zlomenou čelistí. Venca Hruška, další střední záložník, ten se zlomil ruku taky v zápase. Teďka v posledním kole, co jsme hráli proti Kopanině, tak vlastně Ruslan, co hrál v útoku, to musel hrát, protože tam nikdo jiný nebyl, protože Trnkyč se zranil, takže prostě ten má zlomenou klíční kost. Takže prostě nejsou to zranění na jeden týden, ale je to zranění prostě na x týdnů, ale vlastně do konce sezóny, ne-li měsíc. Kolik vás je na tréninku, když se takhle poslouchám? To bych možná neměl říkat, ale není to moc. Není to moc, je to pár, ale prostě musíme se kousnout a musíme prostě zabrat a já pevně fakt doufám, že to zachráníme. Je kde brát nějaký Bčko, dorost? Já jsem v Královicích vlastně, přišel jsem tam vlastně měsíc a půl před začátkem teďka. A není brát. Není Bčko, úplně není tým v Královicích, který by doplňoval to Ačko, jako to někde funguje. A prostě těch lidí málo. Málo a musíte je přemlouvat, musíte prostě jim napsat a musí oni chtít hlavně. O ničem jim to není. Tvůj přestup byl relativně na poslední chvíli, jak jsi říkal, tak jak to celý vzniklo? Jak byl první kontakt? První kontakt, tak v Čavce, když jsem hrál vlastně, tak nás před x lety trénoval Zdeněk Hring, který se mi vlastně ozval, že tady ta nabídka je, že René Ole z Královic má zájem o to, abych tam jim pomohl s tím, že vlastně tam v současné době byl jenom jeden brankář. A tak jsem řekl OK, protože na Čavce jsme byli 4 brankaři v Ačku. Mm-hmm. Nějakým způsobem, kdy vlastně Marek Štěpánek je jasná jednička, to je myslím brankář, který má na divizi, který by se v divizi krásně uchytil a myslím, že tam předváděl to, co předvádí v Přeboru, tak by tam předváděl ještě lepší věci. Já jsem nejsem nejmladší, takže já jsem rád chodil trénovat. Na Čavce skvělá parta, super kluci. Určitě všichni známe Jirku Machurku, takže tam jako je to úžasný.
Na druhou stranu přece jenom člověku to trochu chybí. Jasně. Já jsem měl čas na to, abych prostě, teďka mám ten čas na to, abych chodil na ty zápasy a pomohl vlastně a chci si zahrát ještě. V 39 myslím, že hrát přebor není úplně marný a docela mě to baví, začalo mě to bavit. Jaký to bylo teda, jako když jsi říkal, třeba byl jsi dvojka nebo možná i trojka, tak jaká ta pozice byla? Byl jsi takový rozdaný, že jsi chodil jako na tréninky, bavilo tě to, neměl jsi ty ambice, nebo jsi chytal za Bčko občas? Já jsem tu chvíli neměl moc čas chodit za Bčko, nebral jsem to určitě jako potupu, a naopak, jak jsem říkal, ta parta kluku je tam skvělá. A ty tréninky, člověk je rád, že se hejbe, v 39 člověk musí dělat už něco navíc, protože jinak by těm mladým klukům nestačil. Takže to bylo takhle, ale já neměl úplně čas na to, já mám vlastně můžu jeden, max dva tréninky týdně jsem mohl. Mm-hmm. Takže jeden týden jeden trénink a další týden dva tréninky takhle za střídačku. A prostě nebyl jako možnost, kdybych to přehnal, kdybych trénoval každý trénink, tak bych si říkal, ty vago, proč nechytám, nebo proč aspoň se o to nemůžu porvat. Na druhou stranu s tímhle málem tréninku si myslím, že chtít hrát zápasy je málo a není to spravedlivý, protože Marek chodil na každý trénink a chodí, to je poctivý kluk. A teď v Kralovicích teda to máš stejně s tím režimem tréninku, ale máš možnost chytat. Takhle, tam stihnu aspoň jeden trénink týdně. Jsme domluvený s trenérem, že jeden, víme ještě někdy dva. Každopádně říkám, já si přidávám, protože jinak bych nemohl, jinak by to nešlo a je to náročnější a náročnější. No. V mládí jsem si neřekl, že to bude takový hrozný, když byl člověk mladý, byl na umělce třeba, řekl si ty vago, jak to, že ty starý kluky byly kolena, bolej. A co znamená, že si přidáváš? Nějakým způsobem po práci určitě, já jedu 3x, 4x týdně, navíc ještě jakoby hnedka po práci, chodím běhat, snažím se prostě nějak udržovat, i když to už přestává trošku vypadat, je to horší, ale věk člověk nezastaví. No. Překvapilo tě ta nabídka, jakože jsi ještě dostal šanci chytat, nebo už jsi byl takový odevzdaný, že to nějak dojedeš v té Čavce? Jenom abych to řekl, ještě já jsem nebyl odevzdaný. Já tam chodil fakt rád, mě ve svým podstatě ani nevadilo, že jsem nehrál, protože na té střídačce tam to bylo super, tam jako opravdu s těma klukama libový. A tam je docela atmosféra občas, ne? Pan Kaliba to umí taky rozohnit trošku na té střídačce. Může, samozřejmě, ještě když tam byl trenér Pavel Novotný vlastně teďka, co skončil, tak jako ano, je to tak. Ale když tohle to člověk odpustil, tak opravdu ty kluci s těma klukama se tam byl pokecat a bylo to fakt super. Zájem tady, jako mě to překvapilo, hodně mě to překvapilo, protože že spíš jde o to, že jsem nečekal, že by ještě se někdo ozval. No. Podcast Fotbal Praha. Trenér Ole říkal si, že teď před zápasem měl dokonce jména jednotlivých hráčů, soupeře a tak dále, tak je to opravdu specifický pro tebe, jak připravuje tým? Za tu dobu, co jsem vlastně byl od roku 2006 v Kopanině do 2011 a od 2011, co jsem byl na Čavce, tak jsem tohle nikdy nezažil. Zdeněk Hering to měl taky připravený, ale co se týče připravenosti trenéra Oleho, tak to je úplně jiná, jako jiná úroveň a je opravdu pravda, že on jezdí na ty zápasy, na x zápasů za víkend udělá, má ty kluky opravdu, ty kluky z toho týmu, proti kterým hrajem, tak neskutečně načtený, že vám fakt řekne jména, řekne vám čísla. A teďka vlastně jsme hráli na Čavce, tak přišel právě s novinkou, to bylo poprvé, co jsem to viděl, tak přišel s novinkou, že opravdu měl papír a tam měl na každém postu vyfocený fotky těch kluků od Marka Štěpánka v bráně až po Pavla Novotnýho v útoku. A ještě vlastně měl pod tou jednou fotkou, kdyby náhodou nehrál, tak měl schovanou další na tom postu, že by tam mohl hrát někdo jiný. A bylo fakt jako super. Nepomáhal jsi mu s tím taky, když ten tým znáš? My jsme si volali, řešili jsme to na tréninku samozřejmě, tam bylo jediný, že vlastně týden předtím hrála Čavka na Kopanině, kde se vlastně vykartovali Kamachurka a Pišák, ty nehráli, zranil se vlastně Pavel Novotný, Becker se zranil, když nastupoval do toho druhého poločasu. Věděli jsme, že tyhle kluci hrát nebudou, takže samozřejmě jak jsme probírali tu sestavu, kdo tam bude hrát, pomáhali jsme si vlastně, já jsem říkal trenérovi, kdo bude hrát, kdo nebude, nebo kdo by měl hrát, nebo nebude hrát, kdo by mohl jít za něj, vlastně na základě toho, jak hráli na té Kopanině. A to bylo trošku jinak potom celý, opravdu kluci, musím říct, že Jirka Machurka to postavil jako velice dobře, hráli dobře kluci proti nám, i s tou mojí chybou na začátku, která byla. No. To bylo teda ze stavu 0-0, někdy v 11. minutě, myslím. Nepřímej kop, to znamená, kdyby si uhnul a spoločil to v síti, tak gol neplatí. Ty jsi nějak instinktivně asi tam tu nohu strčil, nebo? Dá se tak říct, tak když na vás jde přihrávka, tak nechcete jako pustit ten míč, že jo? Je to normální. V tu chvíli si to jako ani člověk neuvědomil. Já prostě jsem ten míč chytit tak i tak.
A pak jsem si hnedka uvědomil, když vlastně to šlo do brány, že to, že kdybych se nedot, tak by neplatil ten gól, ale prostě je to prostě i v součas, jako i ve vazbě na moje povolání, prostě by to bylo proti tomu, co zastupuju a co dělám. A jak to vypadalo v tu chvíli teda? Jako rozhodčí rovnou nejdřív ho neuznal, nebo jaké byly ty první chvíle? Já myslím, že já jsem se pak dělal na záznam, úplně jsem nebyl šťastný z toho gólu, takže jsem se na toho rozhodčování nedíval. A každopádně potom jsem si dělal na záznam, myslím, že jako písknul, že gól, ale šel se zeptat vlastně pomezního a pak se šel zeptat mě, jestli jsem se dot nebo ne, a mu říkám, že jo, že to je jasný, že prostě gól je jasný a uznal to. Proč myslíš, že třeba jako šel za pomezním, protože to měl jakoby dál, že nešel rovnou za tebou? Myslíš, že ty rozhodčí se jako bojí těch hráčů, že to nepřiznají, že to pořád ještě tak málo těch fair play? Hele, nevím, každopádně je možný, že to neviděl. Šel se podle mě zeptat pomezního, jestli ten to viděl, ten mu řekl, že to taky neviděl. Pak protože logicky to má jako daleko, že ten pomezní. Má jako... to daleko, ale jde o to, že si myslím, že hlavně ten hlavní možná šel zády a ani vůbec možná neviděl, že se to stalo, protože většina lidí to neviděla. Většina lidí jako v tu chvíli podle mě nereagovala nebo neregistrovala to, že by tohle to mohlo nějakým způsobem se stát. Čavka se radovala? Samozřejmě. Jako hned, jako... jakože viděli, že jo, tak, radovali, no. A já bych se radoval taky. A rozhodčí mu si teda řekl, co, jenom jsem odkejval, jakože to byla teď. Jo, jasně. Zeptal se, jsem se zeptal, já říkám, jo, jasně. A nějaký reakce k spoluhráčů, protihráčů v tu chvíli? V tu chvíli na hřišti ne, ani v půli říkám, kluci řekli, že to... že neřešili to. A postavili se, řekli, OK, ale přiznal se, super, nebo ne super, ale to ne, ale nebylo to o tom, že seš blázen nebo prostě hloupej, vůbec ne. A já bych jim řekl, že jako, já bych to udělal taky tak. A Čavka, reakce z bývalých spoluhráčů? Bývalých spoluhráčů. O poločas se mi kluci říkali, že jako dobrý, že jako nečekali, že by se přiznal, že oni to neviděli. Takže dobrý. A myslíš, že ten zápas by se teda vyvíjel jinak, nebo jste na ně neměli? To je těžko říct, protože samozřejmě každá situace mění zápas a každá situace, každé rozhodnutí v sekundě mění ten zápas, vývoj toho zápasu. Myslím, že na remízu bychom měli. Na remízu bychom měli, protože druhý gol byl z penalty, který tady bych sečel umluvit typu rozhodčím, který to pískal, jasná penalta, já jsem si myslel, že nebyla. Jasná penalta. Takže jsi mu to řekl na hřišti, jo? Já jsem mu řekl, že ta nebyla, že jsem to neviděl, že jako to. A pak když jsem viděl video, tak jasná penalta. Skoro, že ti to nevzal za to fair play, že by odvolal penaltu, prosím. To ne, protože pak by si asi sehnal číslo, zavolal bych mu, jo? Protože jako to byla jasná. Byla jasná. A vlastně třetí gol jsme potom dostali, to bylo v 87. myslím, a tam už jsme se snažili aspoň s tím něco udělat a už to bylo otevřený. Ty to naznačil, byl jsi v Čavce, v Kopanině, ale začínal jsi Bohemce, pokud jsem se správně díval. Tak v kolika letech jsi vůbec začal s fotbalem a proč zrovna Bohemce? Tak začal jsem Bohemce z jednoho prostředu, protože jsem rozený Nuselák, takže to bylo kousek. Moje máma je velice slavná ve volejbale, ta původně chtěla, aby hrál volejbal. I s vejškou, kterou nemám úplně tak jako na volejbal, tak by to šlo. Ale já jsem řekl, ne, chci hrát fotbal, začal jsem samozřejmě v přípravce. A... Kolik letech jsi byl schopný už říct, že ne volejbal, ale chceš fotbal? No už tu dobu. V 5-6 letech, jo? To ne, ale možná vlastně jo, no už jako prostě nechtěl jsem. Nechtěl jsem volejbal, ona mě tahla vlastně na volejbali, protože trénovala Olymp, hrála za vlastně za nároďák, vlastně opravdu jako se prožila ten život volejbalový hodně, hodně dobře. Ale mě prostě táhnul fotbal, no. Tam nebyla v tu chvíli pro mě jiná cesta, stejně jako s mým povoláním, který jsem se rozhodl v 7. třídě, že prostě chci být policista a chci tu práci dělat a nešlo z toho uhnout. Jaký byl nábor, byl teda nějaký? Tam jsi si byl nervózní? Samozřejmě, jako teďka jsem nervózní, jak jsem byl tam. A rovnou si viděl, že půjdeš jako do brány? Ne, já hrál stopera, stopera a pak neřeknu, kolik mi bylo, ale pak prostě nebyl brankář. Nebylo to v tu dobu, ještě to nebylo tak, že každý post, že vlastně si hrál všechno. Tam to opravdu bylo, začal si a hrál si na tom postu, nebo respektive v Bohemce to tak bylo. A pak nebyl brankář, tak jsem něco zachytal a už jsem zůstal v bráně. Nebylo to jako, že se dozvěděli, že to je máma šikovná, že umí jako s rukama volejbal, takže půjdeš do brány. Já si myslím, že mi mámu vůbec neznali. A pro tebe jako dobrý, ne? Jako po mámě vlastně se trošku to je takový, jako že máš víc jako rukama než nohama. Dá se to tak říct, určitě pro mě, neříkám, že mě, já
nerad jsem běhal dřív, samozřejmě teďka už je to jiný a vyhovovalo mi to. Je to ono, ať se to nezdá, tak co se budeme povídat, to je jako jeden z nejdůležitějších postů jako golman, si myslím za mě a jedna chyba, asi známej, vy teď, ale když ten útočník nebo jiný hráč udělá x chyb za ten zápas, tak to se to nevidí tolik jako vzadu, je to strašně zodpovědný. A Bohemka teda tam bylo x let a pak si teda už na to neměl, nebo jaký byl důvod, jestli odešel z Bohemky? Důvod byl, jsme hráli vlastně, my jsme hráli celostátní ligu a v půlce sezóny vlastně ve starším dorostu, kdy bylo jasný, že nemůžeme vyhrát. To celá dlouho vydržel. Já jsem tam byl celou dobu, no. Já jsem jako to a v půlce sezóny nám řekli, hele, nemáte na to, tak to vlastně rozpustili a přišla nabídka od pana Jandy v tu dobu z Kopaniny, takže jsem šel na Kopaninu. Pardon, nešel jsem na komisku, šel jsem do Přeboru, pardon, do Přeboru, do Meteoru. Jasně. Teď jsem vlastně odkroužil říkám, kousek vedle Meteor, no. Do Meteoru, teď si nespomínu jméno trenéra, tam jsem hrál jak za dorost, tak za chlapy. A potom vlastně po dvou letech, myslím, po třech jsem jim vlastně přišel pan Janda s nabídkou do Kopaniny a tam jsem zůstal vlastně, postoupil se do divize a v roce 2011 jsem šel do Čavky. A na jaký období vzpomínáš úplně nejradši, nebo na jaký klub třeba tady z těch? To je strašně těžký za mě, ale srdcovka určitě je Čavka, protože člověk, to byl vlastně období, člověk jak stárne a uvědomuje si nějaké věci, tak prostě je to dlouhý období, v Bohemce jsem byl taky dlouho, ale ten člověk malej to úplně nebere a vlastně v čase, to je kolik, 13 let, 12. A to je prostě nějaký období, jednou byl člověk nahoře, jsme hráli Hořejšek vlastně Přeboru s uhelnýma skladama a to je srdcovka. Ale chci vyvrátit nějaký fámy, že ten gól, který byl, a že jsme tam prohráli 3-0, byl nějakým způsobem, hele, udělali nám něco, to určitě ne. A to zaznělo někde, jo? Zaznělo to od pana Kalipy po zápase. Jako ze srandy jenom jo, jako jo, někde. Jo, je to tak. Vypadalo to tak, ale tak to rozhodně není. Podcast Fotbal Praha. Když to vezmeme vyloženě na tebe, nějaký top období, na který jako sezóna, nebo nějaký, jako na který fakt vzpomínáš, že v tom jsi byl fakt dobrý, dařilo se ti, nějaký úspěchy, byl týmovej? Spíš týmovej, určitě to byl postup do divize, první postup do divize Přední Kopaniny. A tam vlastně ty hráči, tam byli hráči, že to byla stará garnitura, Martin Charvát, Janda Nedvěd, kluci, který prostě to v nohách měli a bylo to super. Na druhou stranu, to se týče tohle postupu, na druhou stranu, opravdu, co se děje, to, co se jako člověk zažil, tak bylo v Čavce, kdy jsme hráli opravdu ten Hořešek toho Přeboru a pátý, čtvrtý místo, tam jsme se pohybovali a to bylo jako taky jedno z nejlepších období. Jak vyjmenováváš ty hráče, Kopanina v té době byla velmi dobrá, dokážeš hned z té brány jako poznat po pár tréninkách, hele, tenhle tým na to má, ten je fakt dobrý, protože víš, jak kluci střílejí, jak na tebe jdou, tak poznáš to hned už s těma zkušenostma? Myslím si, že jo, já když jsem teďka přišel do Královic, tak jsem si říkal, ty brdě, jako, jak tyhle kluci mohli být poslední. Jako, opravdu na tréninku, když to porovnám, nechci tady nějakým způsobem schazovat, to ne. Ale když porovnám opravdu jako kvalitu těch hráčů, nebo jak to vypadalo, tak jsem si říkal, jako, to není možný. Jo. Ale bohužel nějakým způsobem to takhle se vyvinulo. Na druhou stranu jsme udělali teďka 15 bodů, což jako jasně. Super. Ale jde to poznat, jde to samozřejmě poznat a hlavně, když to člověk trochu sleduje, tak i o těch hráčích trochu něco ví, kdo tam je, takže jde to. Bylo nějaký období, kdy jsi jako, když jsi byl mladší, tak asi tu střídačku si nekousal tak snadno, jako třeba teď, když jsi na to už neměl tolik času, tak bylo nějaký období, jako že jsi s tím fakt bojoval, jako třeba si se chtěl vykašlat nebo odejít, utíct? Bylo a bylo to období, když jsem ještě byl na Kopanině. Chtěl jsem chytat, bohužel, že v tu dobu jsem byl v uniformě ještě a sloužil jsem vlastně dvanáctky, takže denní, noční, tím pádem tréninky nějaký nešly, zápasy a chtěl jsem hrát, chodil jsem na ty tréninky o něco míň, myslím si, že v tu dobu jsem na to i jako měl, ale nebyla příležitost to. V tu chvíli a vlastně tam se to zlomilo a odešel jsem vlastně, přišla nabídka do Čavky, takže jsem odešel do Čavky, kde ta možnost chytat byla. A nevadilo Zdeňkovi v tu chvíli, nevadilo Zdeňkovi Heringovi, trenérovi, nevadilo ten režim, protože on ho pochopil, protože sám funguje nějakým způsobem taky u bezpečnostních složek, takže ví. A byl ten odchod jako v Kopaniny jako příjemný, řekl jsi to tam na rovinu, nebo jak to probíhalo? Moc ne, ale už je to dlouho a asi jako
člověk na to chce spíš zapomenout. Ne, že by to bylo úplně ve zlým, to určitě ne, s Tomášem Cigánkem jsme se viděli teďka, pozdravili jsme se, a, ale nebylo to úplně jako, z mý strany to nebylo úplně jako hezký, protože mě to jako naštvalo v tu chvíli, v tu dobu. Takže to řekl jako trenérovi nějak jako ostřejc, nebo... No, ne, tak to jsem byl ještě mladý kluk, to ještě, to ne, to jsem se nedovolil, ale ono to nějak proběhlo a ne, že bych jako byl hnusný, to já si myslím, že jsem nebyl nikdy jako vošklivý nebo nějaký neseriózní. Řekl jsem to aspoň, že odcházíš. Myslím, že jo. O brankařích se říká, že jsou trošku jiná sorta, přesně jak jsi říkal, důležitý post, vzadu každá chyba je vidět. Tak vnímáš, že jste trošku jako odpíchlí od toho týmu, že jste taková jako parta v partě, nebo jak to máš ty? Já bych neřekl. Jde to o to, jak ta kabina to bere a jak spolu ty kluci mluví, fungujou. Já už posledních pár let se snažím právě spíš jako fungovat hodně týmově. Nějakým způsobem opravdu to řešit nebo přistupovat tomu takhle. Možná dřív to tak bylo, jo, ale myslím si, že poslední dobou, že se to nějakým způsobem srovnalo, jako my zvláštní jsme, hlavně, že historicky to taky nějakým způsobem daný, ale nemyslím si, že to je až tolik, ale samozřejmě, když člověk něco řekne nebo udělá, a v té brankách vám řekl, jo, jasně, brankář, OK, zale si tam a buď stichá, chytej na tréninku, nebo prostě tak, ale myslím si, a odtava se vrátím k té partě na té Čavce, jako taky to bylo, ale opravdu tam to fungovalo, tam je to skvělý a v Královicích je to taky skvělý a jsem tam naprosto spokojený. Ale přesně v tom tréninku si takový odpíchlej, si jenom bráně, oni si tam s trenérem řeší cvičení, jdou na tebe, že jo, tak tohle to pro tebe jako už takový svět tvůj. Jako že jo, si... Tam jde o to, když je člověk sám, když, jakoby, když nemá vlastně k sobě druhýho brankaře, tak jo, tak jako jo. Ale tak je to takový, že jo, ale já se snažím ty kluky hecovat. Někteří to určitě nemají rádi, protože samozřejmě, když ten gol, když gola nedají, tak si jim vysměju. Když mi ho pak dají, jde mi ho třikrát za sebou, tak se vysměju oni mě. Ale jako pokud tam je člověk sám, je to takový, že chvílema je tam jakoby sám ten člověk, ale není to o tom, že jako bych se k tomu stavil nějak, ale já jsem to úplně sám, se s vámi bavit nebudu, to určitě ne. Komunikuji s trenérem třeba o tom, jak staví ten trénink, protože já občas ty brankáři lituju na ně, jde třeba jako 80 střel, že jo, za 20 minut, tak prostě jestli tady to třeba nějak řešíte, jako aby ten trénink byl postavený, aby ty si zahrál s nima něco. Za tu dobu vlastně, když byl trenérem Zdeněk Hering, tak trošku jo, no, pak vlastně já jsem měl takovou kratší pauzu, protože jsem narodila dcera a měl jsem zlomenou klíční kost, takže jsem vlastně tam nebyl. Pak jsem se vrátil, byl tam Pavel Novotný, starší vlastně, který to trénoval, který mi trénoval v shodou okolností v Bohemce, když mi bylo 15, 14. Takže ten ty tréninky měl posledně trochu jinak a vůbec nekomunikoval nějakým způsobem, jestli hele, dneska ti dáme střelbu a tak dále, OK, chceš to takhle, ne, tak to vůbec nebylo, ten to má nějakým způsobem nájenovaný, dělá to podle sebe. René Ole taky ne, ale já to beru, jsou to trenéři, je to jejich rozhodnutí, vlastně, jejich tým, vlastně. Jejich zodpovědnost. Občas řeknu, hele, mohli bychom vystřelit aspoň normální střely, než nějaké cvičení, aspoň na rozcvičení nebo prostě během, ale že bych mu řekl, hele, trenér, pojďte to udělat dneska, tak na to určitě ne. Hodně se mluví o práci nohama u brankařů, že to je stále důležitější. Jak ty v tomhle jsi silný a jestli na tom třeba víc pracuješ? Snažím se, ale já jsem nohy nikdy neměl top. Já jsem pravák a levou bych možná tak odkop dran. Levá vůbec, jako to mám fakt stojací. Ale snažím se, myslím si, že jsem se i trochu zlepšil, zase záleží na tom terénu určitě, který na té Čavce nebyl úplně extra dobrý. Dřív ano, když se hrál ještě na hlavním hřišti, který byl tam vepředu, no, než se přišlo na ty záběhlice, tam to bylo dobrý, tady bohužel ten povrch je, jaký je, ale nechci se na to vymlouvat, nejsem nohama, nejsem úplně nejlepší, takhle bych to řekl. A mají to kluci v hlavě, jako třeba při těch malých domů, chce si nalevou, ne, jako říkáte si tyhle věci. Ale když se vrátím na tu čavku, tak ještě před zápasem říkal, ale kluci, dávejte mi to mimo, je to tady prostě špatný, tak to byla prostě všechno, se to sešlo v tomhle tom. Ale myslím, že ne, já myslím, že člověk jak trochu stárne a sklidňuje se, tak si myslím, že tak nějakým způsobem to držím. Jako samozřejmě hrajeme přebor, nehrajeme první ligu, druhou ligu, divizi, kde ty vlastnosti a nároky jsou jiný a myslím, že ty kluci by měly být i lepší, ale jako myslím si, že to v hlavě nemají. Tady v Královicích, já myslím, že nějakým způsobem jsem tam něco jsem chytil, si myslím, nějaký šance, takže myslím, že nemají. Kdybys chytal proti trenéru Olemu, tak ten asi první, co napíše, slabá levá noha,
napadejte ho z téhle strany, jo? Je to možný, ale já tou levou nehraju, já to radši zakopnu pryč, než abych hrál levou. Je to možný, že by to řekl, ale já bych, to já jako samozřejmě zase, člověk, když umí jenom tou jednou nohou převážně, tak to řeší tak, aby prostě se nedostal pod nějaký tlak. Na rovinu. Jak to máš v hlavě po nějaký velký chybě, protože po té většinou padne gól, tak jak tohle máš, jak se s tím umíš srovnat a mění se to asi tím věkem, předpokládám. Když jsi byl mladší, tak to bylo hrozný, to ti leží v hlavě a prostě nechceš, aby vystřelili za 10 sekund znova a nechceš to na Čavce teďka, jak jsme hráli, tak taky, že potom, když byla malá domů, tak tam člověk slyší, hele, on to pustí znova. Ale je pravda, že posledních pár let opravdu se dokáže člověk opravdu to pustit z hlavy. Jo, a ono to dělá hodně i to zaměstnání, který mám, že prostě my se setkáváme v té práci opravdu s tím nejhorším, co může být, nebo ne nejhorším, ale s tím zlým, s dobrým se nesetkáváme a je potřeba to vypouštět, protože když to nevypustíte, tak by se člověk z toho zmáznil. Jako fakt, není, jako integrovaný záchranný systém není o tom, že si budete říkat, tyjo, hele, budu na to myslet, protože na to není možnost a bylo by to špatný. Díváš se i na svoje videa ze zápasu, protože všechno je natáčený a koukáš jako na svůj výkon a co třeba zlepšit? Jo. Nekoukal jsem, dřív ne, protože jsem třeba nehrál, tak jsem se nedíval, protože mi to úplně nezajímalo, ale když tam člověk není, tak většinou, že, proč by se na to díval. A teď jo, teď opravdu, protože trenér v zápase posílá různé situace, snaží se nám říkat, hele, tohle to jste udělali špatně, tohle to jste udělali dobře, je to nakreslený. Takže jo, a právě z toho důvodu, aby člověk mohl do toho dalšího zápasu trošku s tím něco udělat. Jo, ale je to zase o tom, jestli člověk to chce, jestli člověk, protože myslím si, možná mě za to někdo nebude mít rád, nějaký mladší kluci, ale myslím si, že mladší kluci to nedělají a myslím si, že to, co bylo dřív, už dneska prostě není. Že prostě měl si tým, měl si prostě, někam si chodil, tak si měl zodpovědnost, prostě nějak, chtěl si tomu týmu pomoct dneska opravdu. A vím, zažívám to a zažíval jsem to, že prostě ty kluci mladší nezůstávají po tréninku, jde se domů, že by se tam zůstalo chvíli, po zápase už se taky mění. Je to prostě tím směrem jakoby špatný vývoj. Dokážeš jim být vzorem, když máš doma rodinu a zůstáváš po těch zápasech i tak, jakože opravdu ti na tom záleží, na tom týmu? Jak na Čavce, tak tady v Královicích je po zápase vždycky v oběd. Mm-hmm. Na Čavce se hodně chodilo a bohužel tady v Královicích je to trošku míň a je to škoda a právě i když mám třeba malou a chtěl bych za ní je, tak aspoň se tam tu půl hodinu na ten oběd udělám, protože si myslím, že tam člověk probere to, co, jak se hrálo, jestli dobře nebo špatně, probere se, hele, ty zhrál hrozně, vyříkáte si to tam a je tam možnost to říct hnedka. Jo, zatímco na tréninku už je to dva, tři dny potom a už je to podle mě pozdě, jo, takže já tam jdu a snažím se, když jsem něco udělal špatně, omluvím se, když jsem udělal něco dobře, nebo komukoliv pochválit nebo něco. Nevím, jak to funguje úplně v ostatních týmech, myslím si, že to tak je, ale jak říkám, ty mladí kluci prostě už jako nechtějí, nevím proč, jako proč ten fotbal dělají tímhletím směrem, jako si myslím, že důležitý je fungovat i mimo, protože když neuděláš kabinu, tak nemůžeš podle mě vyhrávat. Umíš zařvat jako na spoluhráče, jsi takový jako agresivní golman v tomhle směru? A agresivní bych neřekl, já jsem slyšet, to ano. Taky co pozbuzování nebo nějaký koordinování, ale pak organizace, ale pak je to i to, když komu vynadáš. Můžu být konkrétní samozřejmě, když jsme na Čavce, tak jsem nějakým způsobem mu řekl, proč mi to dává, když jsem mu říkal právě před zápasem, ale dej mi to mimo. Teď, když jsme hráli proti Kopaně, tak tam taky situace byla, tam jsem teda trošku vytek a potom jsem se Štěpánovi omluvil, protože zase nemám rád nějakou zlou krev, kor v týmu. Ale jo, ale to bylo teďka, ale jinak, že bych jako vyloženě řval, hele, jako a taky špatně to ne. A taky se umíš omluvit, vzít si zpětnou vazbu. Ale zase to člověk získá věkem všechno. Podle mě mladí kluci si tohle to moc neuvědomějí a nechceš prostě chodit na trénink, že nebudu se bavit s Karlem, protože nebo s Pepou, protože jsem se pohádal, že to prostě nejde. Musíš se omluvit a musíš prostě uznat i svoji vlastní chybu. Podcast Fotbal Praha. Svět starých a mladých v kabině, to tady už trošku naznačuješ, tak jak ty dokážeš ve svém věku 39 let držet krok s těma mladejma v kabině?
Je to těžší a těžší. Je to těžší a těžší a člověk si fakt musí přidávat trošku, pokud si nepřidá, už v těch letech tak neudělá nic. V té bráně to je jednodušší. V té bráně, co se budeme povídat, je to jednodušší, protože obdivuju v tomhle Jirku Machurku, kdyby nebyl zraněný, tak ten bude podle mě hrát do 50 klidně. A to je frér, ten vám oběhá celý trénink, prostě jde naplno i v tom svém věku. U mě je to jednodušší, já to vyběhat nepotřebuji, zase na druhou stranu dělám něco, abych se hýbal, abych jako nějakým způsobem si udělal i jako pro sebe a měl to sebevědomí, že ano, nechodím jenom na jeden, na dva tréninky si tam zakopat, ale abych věděl, že prostě na to mám. Takže je to těžký, ale jde to. A když se mezi sebou povídají v kabině, tak chytáš ty témata, víš, o čem se ještě baví. Jak kdy, ale jo, jako vzájem zase můžu to spojit s tím svým povoláním většinou, protože já potřebuji fungovat přesně taky, ty informace schání někde, a kde se ženete nejvíc informací, tak musíte se ptát, sociální sítě a tak dále, takže jo, chytám se. Práci už si naznačil, pojďme trošku k ní, děkuju za odznáček, tak tvůj sen trval už od 7. třídy, jsem to pochopil správně, tak jaká byla cesta k té policii? Pro rodiče trošku taková trnitá, pro mě taky, ale nějakým způsobem, já, jak si naznačil, tak v 7. v 8. třídě, nevím teďka úplně přesně, tak prostě jsem chtěl jít v policii, chtěl jsem to dělat, protože mě to bavilo, nebo bavilo ještě v tu chvíli ne, ale prostě líbilo se mi to. A bylo to něco, co jsem vnitře chtěl dělat. Po základce vlastně jsem chtěl jít rovnou na střední policejní, do Hrdlořez. A rodiče mi řekli, hele, ještě ne, pojď si udělat normální školu, co kdyby si se rozmyslel. A já říkám, hele, ale já se prostě nebudu rozmýšlet, jak tý policii prostě chci. No, ale tak ne, tak přemluvili mě, tak jsem šel ještě na střední, na obchodku. Což vlastně bylo super, protože tam byly aspoň holky, aspoň na té policejní asi by to moc nebylo, ale tak. Nějakým způsobem se člověk naučil i nějaké věci, které by potřebuje teďka při práci, je to, takže fajn. Byl i čas na fotbal, což taky bylo super. No potom vlastně po té střední říkám, hele, chci jít k policii. Rodiče opět, hele, ještě ne, ještě pojď, ještě udělej si vejšku nebo něco. Takže já jsem se hlásil na policejní akademii, tam mě samozřejmě nevzali, protože zase úplně nejsem premiant třídy a v tu dobu jsem hlásil asi 1700 lidí a brali asi 150, takže ta šance byla mizivá, takže ne. Ale šel jsem na vyšší odbornou se zaměřením vlastně na integrovaný záchranný systém, kde vlastně nějaký právní povědomí člověk měl o tom, dostal tam a bylo to na 2 roky, ale pak už jsem se jako, a pak už jsem byl asi plnoletý, tak potom už jsem se hlásil vlastně, protože jsem chtěl. A je to teda státní policie? Státní policie, policie České republiky. Vlastně já jsem si odchodil, já sloužím 17. rok teďka. Prošel jsem si vlastně od píky úplně všechno, v tu dobu to ještě to tak opravdu bylo. Prošel jsem si ulici, prošel jsem si prostě opravdu, si myslím, to, co jsem si měl projít. A teďka vlastně 10 let, 11. rok, teďka jsem na kriminálce. Ale je to jako asi časově teda náročný. Fotbal, rodina, tady ta práce. Bylo to náročnější, když jsem byl v uniformě, protože člověk dělal 12, denní, noční. Potom, když jsem poskočil na další pozici, tak tam byly 24, takže to už nebyla vůbec možnost nějakým způsobem jako říct hledu na trénink, nebo potřebuji vědět dřív, protože to bylo od 8 ráno, takže nebyla moc příležitost. Teďka je to lepší v tom, že vlastně mám osmičky klasický od rána do odpoledne, takže ten čas je. Na druhou stranu, tady ta práce není o tom, že skončíte ve 3:45, zahodíš tušku a jdeš domů, prostě ne to, jo. Já jsem tu práci pojal tak, že jak kolegové, tak i ty lidi, s kterými spolupracuju, mi můžou volat ve dne v noci. Takže opravdu ten čas, jako, i když nejsem v práci, tak já to mám opravdu jako poslání a opravdu 24 hodin denně. No. Jo, sám si říkal, že tady máš zapnutý telefon, ti můžou zavolat. Když ti budou volat, tak co teda můžou konkrétně chtít a co teda přesně děláš? To, co dělám, já tady úplně nebudu říkat. A protože přece jenom je to takový ne tajný, ale úplně není, nechci to tady zveřejňovat. Každopádně jedná se o to, že můžou samozřejmě zavolat, že protože dělám práci, která se mění ze sekundy na sekundu, opravdu zavolaj a může se stát, hele, jedem prostě, potřebuje tě a jedeme něco řešit. Nebo mi volají kolegové, že potřebuji nějakým způsobem poradit, protože dělám specifickou práci, takže potřebuji poradit, nebo mi dát nějaké informace, a nebo mi můžou právě volat lidi, s kterými já spolupracuju mimo policii a dávat informace a takhle.
Za chvíli skončí s fotbalem, už to nebude za dlouho, předpokládám, nebo jestli nebudeš jako Jirka Machurka hrát do těch 50, tak máš nějakou vidinu třeba do kdy budeš hrát a co budeš dělat potom, jestli to bude jiný sport nebo pořád něco u fotbalu? Zatím nevím. Takhle, v práci určitě mě nebudou, to je jasný. Co se týče fotbalu, tak s panem Janouškem z Královic nějakým způsobem se o něčem bavili. Je to v raní jako ve fázi, že mi něco nastínil a já jsem zatím ještě nevím, jak se k tomu postavit, jaký bude vývoj a tak dále. Takže uvidíme, jestli u toho fotbalu zůstanu, jestli zůstanu v Královicích, nebo jestli přijde třeba nabídka z Čavky, něco ještě. Asi bych chtěl zůstat, ale uvidíme, no. Ale jde o to, že zase mám dceru, chci se věnovat jí, takže uvidíme. A jiný sport, ale golf nehraju. Zatím, ale asi ani hrát nebudu, ani časově, ani finančně bych ani neměl. Asi, třeba kvůli té práci budeš muset tam získávat informace. Jako na golfu. No, je pravda, že třeba na Čavce je golf, že jo, a chodí tam lidi, kteří jsou docela, jak bych to řekl, slavný nějakým způsobem, nebo známý, ale asi ne, asi ty informace dokážu získat i jinak. Takže fotbal si myslíš, že tě bude doprovázet dál? Asi jo, asi pokud nějakým způsobem přijde nabídka, tak jo, když nic nepřijde, tak asi ne, ale jestli něco přijde a bude chtít někdo nějakým způsobem pomoct, ale nějakým způsobem spolupracovat, tak asi s tím nemám problém. Ráno tady byl Julius Jaroka, pražský známý rozhodčí, a říkal, že jako rozhodčí nemají vlastně hráči moc rádi. Jak to máš teda třeba ty osoby? Já jsem dřív tak nemusel, ale za poslední roky si myslím, a tím, že ty rozhodčí to pískají, ten přebor někteří docela dost dlouho a známe se, tak já si myslím, že neřekl bych, že nemám rád, ba naopak si myslím, že k ním chci mít k ním respekt. Mm-hmm. A myslím si a navážu vlastně na Jirku Machurku, který byl v podcastu už je to delší dobu. Pojďme těm rozhodčím pomoct, pojďme prostě opravdu i v návaznosti na nějaký to moje gesto, pojďme jim pomoct a říct, hele, nebyl to faul, hele, hrál jsem ruku a tak dále. Já chápu, že chtějí všichni vyhrávat. Já jsem úplně stejný, já nerad prohrávám a i 0-3 na Čavce prostě jsem kousal špatně. Na druhou stranu, pojďme jim pomoct, oni to taky nemají jednoduchý. Určitě, jak říkal pan Šaroka, když tady byl, že když někam přijedou rozhodčí, tak hnedka, že nemají lidi rádi. Já takový teda nejsem a myslím si, že ba naopak bychom s ním měli vycházet. Samozřejmě rozhodnutí se vám, nebo mě a komukoliv na řeči nemusí líbit, je subjektivní. Na druhou stranu, oni to tak vidějí a stejně se to nezmění. Jo. Takže si myslím, že pojďme jim pomoct, pojďme prostě, jak říkal Jirka, pojďme trošku fair play, i víc, není prostě potřeba přece za každou cenu vyhrávat. To možná navážu ještě na Lukáše Zilvara, nevím, jestli si četl ten jeho rozhovor, tady i o tobě říkal, že jsi byl vždycky takový jako správný a že ho to vůbec nepřekvapuje, že zrovna ty ses přiznal, tak jak tohle se poslouchá? No, poslouchá se to velice dobře, tím pádem zdravím Lukáše na Uhelky a věřím a doufám, že postoupí a že si třeba zahrajeme ještě proti sobě a škoda, že z toho zápasu není aspoň video, aby to člověk viděl, že je jenom v přeboru. Každopádně já mu za to děkuju, že tohle to udělal, protože si myslím, že bychom měli být k sobě i při tom sportu trošku slušnější a opravdu nějakým způsobem si ne vycházet stříc, ale pojďme ten fotbal si udělat, že nás baví a ne prostě pořád vyhrávat za každou cenu a řešit, že ty rozhodčí písmu tohleto, rozhodčí písmu tadyto. Já sám, že vlastně, když jsme hráli na Čavce a byla ta penalta, tak jsem si myslel, že nebyla. Říkal jsem, hele, 100% není. Byla jasná. Možná jsi neměl rád chvíli toho rozhodčí. To ne, hele, já už taky jako to, takhle to nemám, ale trošku samozřejmě, protože dostaneš druhý gól a už jako ta šance je mizivá ještě v čase, která vlastně kdy ten gól padnul. Ale říkám, jasná penalta, jasná pětka, omlouvám se mu, fakt byla a prostě, ale když udělám já faul, co se občas stane, nechci ho přiznat, ale prostě, když je, tak je. Tak prostě tak to je a pojďme opravdu s tím zkusit něco udělat, možná mě za to někteří nebudou mít rádi a řeknou si, ale co to tam jako plácáš, ale já to vidím i v odraze té práce, že prostě ty lidi, jsme dostáváme ta společnost někam, kam podle mě úplně nechceme. Můžeme o tom mluvit mimo, ale pokud si člověk nezačne něco dělat, tak i ten fotbal je odrazem té společnosti. Jo, že prostě si myslím, že pokud se k sobě budeme chovat líp nějakým způsobem a být čestný, tak to tomu může trošku pomoct.
Tak já držím palce, aby to všechno bylo tak, jak si přeješ, aby se Královice zachránili a ať se ti daří, ať jsi zdravej. Děkuju moc. Podcast Fotbal Praha.